tomhle kufru jsou 2 alternátory a nářadí. A tady odsaď jede autobus. Tím já pojedu do Litvy. Pro auto. Tak tady mám trenky, kdybych se z toho posil. Jo, opravdu. Někdy v létě 2017 jsem si sedl do autobusu v Hradci Králové a jel jsem celou noc přes Polsko do Litvy, abych si tam koupil auto, který má úplně rozsypanou elektriku, opravil ho a jel s ním zpátky domů po vlastní ose. Takové 5 hodin ráno. Zastavili jsme? Nevím kde. Tady jsme. A za 20 minut se jede dál. Cesta autobusem docela příjemná. Hezky se o nás starali, nestálo to ani moc peněz a byl to nejlevnější způsob, jak to auto zkusit dostat do České republiky. Nebyl jsem si úplně jistý, jestli je legální, ale to mě nějak úplně netrápilo. To máme Suval. Poslední místo v Polsku. Asi tak, za 2 hodiny bychom tam měli dorazit. Pak teprve začne mazec. Při přejezdu hranic z Polska do Litvy mě trochu vyděsilo, že jsou na silnici policejní kontroly a to jsem teda v rámci Schengenu vážně nečekal. Takže jsem musel vymyslet náhradní plán. Kaunas, kde jsem to auto koupil, je moc pěkný město. Doufám, že se tam ještě někdy podívám. Už nám ta potvora jede. Po příjezdu na autobusový nádraží Kaunas mě přijel majitel vyzvednout cinkrem, aby jsem si udělal testovací jízdu, než to začnem opravovat. Aby auto dobíjelo a bylo schopný dojet 1000 kilometrů zpátky domů. Takovýhle bordílek jsme si udělali v autě. A aby jsme zjistili, že na výměru nemáme správný trubkový klíč. Teď se nám do motoru skoro pasuje alternátor ze Škodovky, ale na ten potřebujeme delší řemen. Nakonec se povedlo tam namontovat alternátor z Favorita a auto donutit fungovat. Hezky. Majitel auta mi zařídil i zelenou kartu, i převozní značky, takže z tohohle hlediska to bylo v pořádku. Opravě teploměru motoru, podpisy smlouvy a převodu peněz. Vyrážíme na cestu. Je večer, jedu z Kaunasu a jestli mě zastaví policejní orgány, tak nevím, kde skočit.
Právě jsem si vynuloval tachometr. Do Mariampole to máme 48 km, do Varšavy 382. Teď jdeme rovně na Alitu, aby jsme se vyhnuli policejním kontrolám. Strategický plán, jak se dostat přes hranice, byl tento. Když na dálničním hraničním přechodu hlídá dálniční policie, tak pojedeme po nějakým jiným, kde dálniční policie nebude. To jsem teda nečekal, že dneska mě bude někdo zdržovat a nebudu mít pomalejší na silnici. To je opravdu neočekávané. Ale už máme 40 km. 80 km. Směr Polsko. Dokoupil jsem si nějaký zásoby, teda doufám, že jsou vidět. A jinak mám fakt neuvěřitelný mrdník, to je vidět. A tady se držím takýmhle s tím karavanem. Za první proto, aby slyšeli jeho. A za druhý, protože doufám, že vím, kam jede, protože já to nevím. Každopádně jedu po nějaký úplně trošku jiný silnici směr na Augustov, abych čirou náhodou nepotkal ty policejní hlídky, co jsou na dálnici, na hraničním přechodu, ty by se mi nelíbily. No a já bych se nelíbil jim. No jinak funguje teploměr, to asi rozumně, když jdu do kopce, tak to leze nahoru. Evidentně nefunguje termostat, ale to nám nevadí. No, auto chrastí a škrká, jede. Když se mu šlápne plný plyn, tak jede i docela dobře, ale neskoušel jsem to moc dlouho. Teď jedu, jo. Mám chleba. Je to hnusný, ale výživný. Tak tady dole, a mě bliká červený světýlko. Problémy se snímačem hladiny chladící kapaliny byly zřejmě způsobeny tím, že v té chladící kapalině byl volej. To je nějaký teplý. 120. Tak bychom měli být na polské hranici, pokud na ní nechceme. Na polské hranici policajti nakonec byli, ale neměli na mě čas, takže mě neskontrolovali. Představte si, že je někdo šťastný, když vyjede na území Polska. Teď už zbývalo jenom najít cestu přes Polsko domů, pokud možno po silnicích, které nebyly moc frekventovaný. Jsem v Augustově. No, na nábřeží. Někdy bych se sem měl vjet podívat z lodí. Nemuselo by to být špatný. Teď nevím, kam mám jet. Tady koukám do mapy, jak blbej. Na Olštín teda ne, to vím. A ten zbytek, to si musím vzpomenout, jak se to dělá. Tak jedem. Tam. Cesta celkem ubíhala, s blikající kontrolkou, tvářilo se to stabilně, takže se prostě jelo. Nezbývalo mi, než se dostat co nejblíž k České republice dřív, než se to auto úplně rozbije. Máme asi tak něco po půlnoci. Jsem v Polsku, někde před Varšavou, a rozhodl jsem se, že je mi nějak zima, takže potřebuju za první mikinu, za druhý svačinu
Už si dáme nějakou dobrou. Třeba tohle. A ještě jsem něco chtěl. Bych tak věděl. Jo, ale tady... Já v tom autě dokážu dělat takovej mrník. Mikina. Takže to bychom měli jednu věc. Jo, zamknout dveře, to už jsem udělal. To máme zatím... Co to tam je? 300 kilometrů, no tak... To jsem v třetině cesty. Pořád čekám, kdy se to rozbije. S tím mazáním to není nic moc. Jo, vyměnit baterky ve foťáku. Docházejí nám baterky. Žádná zvláštní únava, tak můžeme pokračovat. Teda jde o to, na jak dlouho nám vydrží nafta v nádrži. Teoreticky by mohla až domů, ale tady člověk nikdy neví. Kolik to nádrží ve skutečnosti. Vědom si pochybné legálnosti svého počínání, nechtěl jsem se zbytečně ukazovat orgánům. Znamenalo to udržet se naživu co nejdýl, abych co největší část Polska přejel ještě za tmy. Pomaličku s větší rychlostí, klikající kontrolkou, sjíždím do Varšavy. Pojedu po dálnici, nevím jak dlouho. Chtěl bych benzín, teda naftu, nevím kolik, protože budík neukazuje. Plovák v nádrži fungoval jenom občas. Když zareagoval, bylo to vlastně milý překvapení. Je to celkově litevskou naftu za 1 euro litr. Hlavní město Polska. Standardních 80 km/h, to se tady snad ani nedá nic porušit. Při nočním průjezdu Varšavou si mě naštěstí nikdo nevšímal a byl jsem docela rád, že nezdržuju běžnou dopravu. Takhle vypadá 90. Ovada. Zatímco cesta postupovala dál, zvyšovala se únava a já jsem pomalu začínal blábolit nesmysly a vymýšlet nějakou zábavu, abych se nenutil. Pozor, jedeme do tunelu, hlavní nádrží hadr na ohýbaný kolejnice, klenba a sloupy. A my pojedeme na A2, směr Poznaň, aby jsme to měli jednodušší a nemuseli se s tím příliš srátit. Tady je to hezky. Tady bych chtěl bydlet. Kde sám nechtěl. Tak jsem do obludky nalil 26 litrů nafty a pokračujeme v krasojízdě. Teď už asi tankovat nebudu. Ale vyjel jsem půl nádrže, to je docela dobré. Ukázalo se, že to auto ani moc nežere, což je fajn. 500 km na počítadle, jsme kousek předloží. Tady to počítadlo asi kecám. A začíná nám svítat a bude to vidět. Pořád to jede. Pomalu, ale přece. To mazání vypadá, že odchází čidlo. Mě zajímalo, jestli jsem vidět. A za mnou by teoreticky mohlo být vidět, jak vychází slivnička. Už se nám skoro rozednilo. A odbočuju na Vroclav. Nevím, jak je to daleko, to netuším, ale určitě už jsem za půlkou cesty. Když už jsem toho začal mít opravdu plný kecky, tak bylo na čase se trochu vyspat. Je světlo. To vyšlo kousek od lodže, Takže což je vlastně skoro doma. už mi nebude zima. Mám toho dost. Teď vylejzá sluníčko zrovna támhle.
tam takhle. No. Nevím, kolik je hodin. Kolik je hodin? 4:30 je. Je 4:30 a jdu spát. Ještě jsem brňavej, protože se vejdu napříč a nemusím nic vymýšlet. A hezky si lehnu na motor, protože hřeje. Dobrou noc, milé děti. Tak máme příjemné ráno. Pojede se dál. Hnusnej chlape. Asi jsem spal 2 hodiny, nebo já nevím. A už je moc teplo, tak jedem. Musíme ten motor trošku, vole, kilo, fuj, prase. No, kontrolka mazání zase zhasla po nějaký docela delší době, potom nastartování. Evidentně to nesouvisí s teplotou voleje, ale pán bůh s čím. No. Problémy s mazáním dělalo turbo, protože mu vůbec nefungovalo dochlazování. Ale to se ukázalo až mnohem později. Na rozdíl od jiných, který stáli u dálnice a rozsejpali se jim auta, mě to pořád jelo. Jak jsem se blížil k České republice, už to bylo trochu veselější, protože jsem měl slíbeno, že když to nebude moc daleko, tak mě odtáhnou. Jel jsem tak vysokou rychlostí, že mě na dálnici dokonce předjela i míchačka s betonem. A za Vroclaví už to byla docela pohoda. Do Čech kousek. Překvapivě žádný problém. To ještě bude Poslední, co mě trochu děsilo, bylo stoupání přes Orlický hory, ale s lehkým plynem to celkem šlo. Přes Náchod se mi taky moc nechtělo jet. Na počítadle 900 km. Přece jenom riziko policejní kontroly není žádná legrace, takže jsem radši jel na Olešnici v Orlických horách, což je moc pěkná trasa, taková vyhlídková. Doma v Čechách sice únava, ale relax.
necelý 2 dny se povedlo dojet autobusem do Litvy a autem zpátky. Dá se říct, že přežil. Tak, a jsme doma. Tohle všechno je člověk schopný spáchat, když se žene auto, který moc chce. Kdybych měl někomu poradit, jak se dobře dostat k T3 Synchro, tak tohle bych mu rozhodně neporadil. Kdyby někoho náhodou tohle napadlo, zkuste vymyslet něco lepšího. Ale byla to každopádně zajímavá skupina.